Tyhle už zase. Tak čau ty lidi, tady je Michal a Zakir. Čau tě. A vítáme vás u pokračování našeho Let's Build, naší Let's Build série. A jsme tady, jak jste ještě poznali, jak jsme tady u našeho podzemního baráčku. A jak vidíte, tak jsme tady malinko včera ještě hráli za předevčírem hráli za kamerou. Postavili jsme tady tu střechu a ještě jsme tam kolem bazénu udělali takový ornamenty, to vám za chvilku ukážu. No. Samozřejmě předka jsem jsou já. Ale ty schody byl můj nápad, pokud vím. Které? A tady pod tím bazénem u těch sloupů. No tak ty si jich tam dal jedna raz, tak a to je jedno. No a dneska tam budeme pokračovat, zkusíme zase hnout trošku s tou podzemní chodbou, možná až tam uděláme nějaký obrysy prvních místností a to bude asi tak všechno, co zase stihneme. Ještě něco bys chtěl říct? Pohoda. Jo, jinak pokračujeme potom dobývání hradu, hnedka pokračujeme, takže máme 20. prosince, 2 hodiny odpoledne, takže a Zekir se nám tady asi trošku něčeho napil, protože se tady točí jak fretka. Ale je, tak to otáčem a vidím, že to trhalo, i když mám 150 fps. Jo. Tak mi to jde. Asi se točí možná rychle. Jsme tady prostě takhle ještě udělali schody tady ze spoda a tady kolem těch sloupů jsme takhle ještě dodělali. Takže tak, a ještě jsme tady udělali střechu, myslím, že to vypadá docela pěkně, ta střecha se k tomu hodí, co myslíš ty? No, s tím obloukem to vyzerá dobré. Jo jo. Já teda ještě hodím když začátek, ne? Když to tak na to pozerám, no tak to vyzerá jako taky moderné. Wow. A to je jedno. Tak, co budeme robiť? Tak jo, tak já už tak zase dolů. Jdeš tam taky? Tak já nemám asi co robiť. Tady to už jsme vlastně minule ukazovali. Ajka tady. A vlastně jsme minule říkali, že dneska se zkusíme vrhnout ty okrajový zdi, tak jak byste to chtěl udělat? Minule jsme to už moc nestihli. Já nevím, vůbec jako. Co zkusit zachovat tady ten design? Vrchní řada glowstony. No tak to je třeba keďže. Tu už je toto. A. Si myslím, že stačilo by, takže každé 4. Tanej, sirup si mě vypila! No, halo, slyšíme se? Hej, hej. Tak. A tu pojdu zase, to je to. Fuck. Jasně. Ká. Počkej, jak to je? 4. Naproti, takže 1, 2, 3, 4. A celý vyplnit, jo? Já si to asi celé první prebůrám. Aspoň nějak potom ať. Tak. Počkej, to je 3, ještě 1. 3, 4. Ale to Dark Oak dřevo fakt vypadá pěkně. To je docela pěkný matroš. Počkej, to je daleko. Tak, smysl. Máš pěkný to. Tak. Tak. Mám čas, taky, že se to prostě třeba ty bloky ještě na chvilku vrátí, potom co ho zničím. Tak je zatím ne. No. Aby tvoji fanoušci například by povedali, aby jsme, no či by chtěli, aby jsme robili tu sériu, že my jsme si urobili ty základně a toto, ty pasti. No, či by to... Nevím, jak by to mohlo být potom. Tak to už tak ještě potom můžeme vymyslet. Já koukal jsem na ten podzemní barák, co jsem ti posílal ten odkaz. Ve čtvrtek. Hey. Jo, co jsem na to říkal? Pekné. Jo. To s těmi ocami těž dobré. Akorát, že tu měla rád, že je v jedné trojke, až hada. A tak dalo se tomu rozumět, v pohodě si myslím. Jo. My strong English a já. No tam to akorát tak nevychádza. Tak. Tak to překopně. Ještě. Čak jo. Raz, dva, tři. Jedna, dva, tři. Ne, tam jsem dal 4 a to je tak jedno. To je jedno, stejně
Stejně pochybuji, že taková dlouhá chodba nám bude stačit, to ještě stejně podle mě prokopneme dozadu ještě víc. Tak zatím to může se stát takhle. No, takže teďka normální dřevo. Že to dobře vyzerá. Také. Jako se mrknu. Jo, vypadá to celkem zajímavě, ta kombinace na stropě. No. No, no, já jsem nemyslel, to vypadá tak špatně, ještě udělám strop, že... Počkej, čuj. Takhle to ještě prokopnu. Čuj, počkej, čuj, to je... Bříza, bříza, bříza. Tak, tak. A tak. A jaka to vyplní sem stonem. Výborně. Po kolika máš vždycky světlo? 1, 2, 3, 4, 5, 6 a na 7. No dobra, 3, 4, čo ještě je na světlo čas. Tak to zatím jako ukončíme tu chodbu, to necháme takto. Puff, já nevím, jak to je zatím. To přijde zatím docela ještě takový krátký. Kla, tak zatím, to... potom to proboráme. Tak jo. To myslím, že to dobře vyzerá. Jo. A ještě jenom to vyšlo. Dobrá. Výborně. Tak ne, nejdeme se vrhnout na ten... Abo, ty máš zatím to něco robit, já se jdem vrhnout na ten redstone vonku, aby jsem to zamaskoval. Dobře, tak jo. Ty dveře ještě ani nejdu, takže... Možná se to ještě bude přestat, no, tak to nechám tak. Abo. OK. Tak. Tak to je potom jedno, ty dveře už. Začalo pršet, nebo co? Já to už vypínám. Jo. Já mám právě tady to počas vypnutý, takže já jsem to neslyšel ani. Jakože to je 2, 3, 4, 5, 6, 6 a nějak mezi tím, aby jsme udělali už první odbočku někde tady, ne? Mhm. Takže to je 6, 3. 3, 4, 2, a to taky 2, čili. Takže by se teoreticky mohlo takhle probourat. To by mohla být schodba. Design té chodby bych tam asi udělal nějak stejný, jako je tady, ne, ta hlavní. Mhm. Mohli jsme skoro robit, že i čtyři, to tady vychází, že dvě tu a dvě tu. Mhm. Když tu máme tu chodbu, tak to čtyři na tak. Ještě to bylo jedno. Počkej. Ne, ne, to už. Tady to ne. Dvě, dvě a pak to ještě, když tak dáme dvě dozadu. To se potom samozřejmě může ještě dělat navíc. Tak jo. Co tady ještě tak uděláme tady v té první chodbě? Já bych se možná udělal... Možná něco zkusíme tady v té chodbě udělat. Že je to třeba tady ještě, to třeba ještě pět kostek dozadu a pak místnost. Ložnice. Dobro. Raz, kasa. Tři, čtyři, pět, akorát. Já jsem hodím zatím takový provizorní osvětlení. Samozřejmě sem potom přidáme ty glowstony. Já si dám na hlavu helmu, když to jsou také demočné práce. Tak. Čili takhle, lajka nějak místnost do ložnice, počkej. To se tam bylo moc velký. Tady ta chodba je 4 široká. Zase se každý probourá takhle. Kolik? Tři. Raz. Zkus probourat ještě dvě a uvidíme, jak to vypadá na šířku. Takhle, ta místnost, no. A pak třeba ještě pět dozadu. Zkusíme. Jedna, dva, tři, čtyři, pět. Já sám zkusím probourat k tobě, na konec té chodby, a výborně. Tak jo. Já si myslím, že tady to možná na ložnici bude i stačit, co myslíš, nebo ještě? Myslíš, jak hladíme.
počkáte, počkej. Že jste kočiarku cestová. Mami. Tak, pre jistotu. Tak jo, co je tíka? Je to takový provizorní osvětlení. Tak, jaká tady nedesignovat teda tady to, to si ještě tak vezmu já zase. Tak to, si zabereme. To? Nevím, jako to bychom to urobili, či bychom to urobili, že... Pozri. Ano. Že to jsou tak dvě, no tak to dáme ještě dvě a potom to bude už pokračovat. Však jo, však takhle jsem to právě myslel, že tady by se to lámalo, to samý na druhé straně. Mhm. Dobro. Tak já proverím tuto stranu. Si to prebúram. Já položím podlahu zatím, parkety. No a tu bude... Aká stěna? Těž ta jistá? Abo... Tu dáme nějaké dvere? Abo ako? Ani zkus něco vymyslet. Tak já to zatím nechám. Tak uvidím, jak to bude vycházet. Až to jako to vyjde. Tak a... Já jdu udělat tady tu stěnu, čili to je takto. Normální dřevo. Ale budu muset nějak propočítat ty glowstone, jak to bude. Tak. Tak. Up. Tak tu na konci to ustane takto. Jak to vám vychází? No, velmi dobře. Ne, zase podval. Čili tady to vychází zase na dvě. A tady zase dvě takhle za rok, podívej. Čili by se možná nechal stejný design, že by se to zase lámalo jako tam na začátku. Že prostě zase tak. By se to tady takhle zlomilo na dvě a bylo by to takhle a celý tím vyplnit. Tak možná. Myslím se opravdu, že tu nějaké jiné cesty nedáme, ale tak. A nebo můžeme nechat jenom takhle zatím a třeba tady na ty zbývající dát, a tady to bylo právě dobré, že to vycházelo přesně na ty dvě ještě. Hm, alebo. Stíším muziku. Jasně. Dobrá. Tady budeme zase stíšit, že dáme jenom se osam. Co je vlastně ještě za třebu? Tyhle dvě dřeva jsme ještě vůbec nepoužili tady. Tak, jestli něco z toho to udělat? Jo, to džunglové asi, nevím, skoro. Vůbec něco jinak běžel. Jiný dřeva už nejsou, jiný už máme všechny použitý. Tady ty dvě ještě zůstávají. No, můžeme, vypadají. Jasně. Nebo z toho dvěky myslíš? Jo, popozrám. Jako... Nebo co to zkusit z nějaký vlny? No alebo. Nějakou vlnu vykládat, jakou barvu, že jo? Barev je docela dost. Jakou tam dáváš, modrou? Já zkouším. Mám buď nějaké pruhy. Například s jakou by se to dalo zkombinovat. S bílou. Bílá, tady ta modrá, to jsem slyšel, že je docela dobrá. Dobrá černá. Skoro. Já to koukám z dálky. No, no. Myslím, že nevypadá tak špatně. Tak jo, tak takhle. Tak možná. Když tak udělám tady ten bílej pruh ti prokopu. Ještě jedno co odkopu. To... Fuck.
A, si to znovu poboráme. Dobré. No? No? Myslím, že to nebylo zase tak špatně. Taká namarnická. Podlahu asi klasicky z oranžového dřeva, ne? To nebo zase nějakou změnu dáme? Nevím, co by se to taky hodilo. Ne. Čekaj, já jsem už dost. A já vím. Keď na marnické, no tak. Počkej. To ne, já právě. Počkej, já něco zkusím. No, to ne. O, počkej, teraz mě něco napadu. Jasně, já to taky vykopu ještě. Zatím já tu dám něco. No, takže... Jedu? Jedu do dřevo? Kde to je toto? Toto? To je trošku. Počkej, jak já to vezmu, tak já zkusím. Tak čo? Myslím, že to nebylo tak špatně, můžeme to vyzkoušet, vyplníme to. Takže, že aby se to dá vždy. Tak jo. Hnečka blbě, tak. No, tak jo. Ne, nevím, co myslíš? Tady to možná i třeba nechal, zkusíme. Tak... Prorobit to možná. Keď, ale, nevím, z čeho bychom to mohli dát ještě. To no, ne, co ještě zama troše. Děkuji. Kvarc se mi tady ještě možná nabízí ty klasické bloky. A nebo nějaký ještě klej je možnost. Počkat. Kde tu je? Na místo toho, kde se dá? Alebo na místo tohto? Ne? Zač mám čekat! Počkej, mrknu se. Teď jsem pil. Možná... Mně se budeš páčit. Možná bych to dal místo těch slebů, ty kvarce. Toto je také, věř, že obydla jsou to je hladké, to jsou to je čiary, a tak nevím. Ale já nevím, počkej, jak to vypadá ještě, já se vrpím. Já nevím, teďka ty si docela zmátnu, teďka fakt netuším. On zase je pravda, že na těch stombrikách jsou ty čáry, to je docela blbý. To fakt nevím. Malou čiar. No nebo tak no. To ještě no, nevyzerá zva. Ne, nevypadá to no. To zkusíme takhle? To můžeme. Počkej, jak já si vezmu tyhle cty. A já to jdu vyměnit. Tu jsem dal? No dal. Počkej teraz. Ako? Místo stonebricku ty druhý šutry. Teda myslím, jo. A tak potom ten kvarc ještě. Počkej, je to nějak. Já jsem to udělal blbě. Slebo. To je jedno. Tak tam potom přijde ten kvarc místo toho. Tak, ale teďka. Jsem kvarc. Kvarc do ruky? Ne, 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 ne. Počkej. Tu je nějaká chyba, tu je nějaká zrada. Jak to tady je? Počkej. Místo slebu kvarc, ne? Mhm. Takhle tady to je v tom případě špatně, protože tady jsou dva sleby a dva kvarce vedle sebe. Počkej, to si něco. Tam je nějaká zrada. Tu. Tu ne, tu. Tu, tohle. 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 Tady to nějak nevychází, počkej. Tady v tom rohu. Tam je nějaká zrada, tam se mi to nějak nelíbí. Tady by mělo být tajcto. A takhle, ne? No, tak. Jo, tady jako no, v takových řádcích vždycky.
No. Zrovna tak zvláštně, ale dobré. Zajímavá kombinace to je. No. A předně, že ten bílý kvarc tady trošku možná prosvítí, že vím, že ta místnost přišla jako tmavá, že ten bílý kvarc jako, že od něho dráží to světlo. Počkej, já musím jít otevřít, jo, někdo zvoní. Tak jsem zpátky, když mám to tady zaspíšeš. Hopa. No ale já si myslím, že to vypadá docela zajímavě, ta kombinace. Tak můžeme říct divákům, ať se taky k tomu vyjádřit, co myslíš? No. Takže milí diváci, vyjádřete se, co se vám líbilo víc, nejste tady teďka asi tři možnosti, a nebo zkuste tady taky navrhnout něco svýho. Dva sto. Ještě strop, počkej, strop. Tak... To bych asi nechal stejnou kombinaci, co? A potom tu do té by možno i novo. Tak já to vypustu. Počkej. Jasně. Dobré. Já si musím bolat kašlet. V ledě. Já to tady odkopu. To hnedka bude. Ten strop to by jsem asi nějak neměnil, ne? Tady v ložnici. A nebo taky dáme nějakou změnu. Já možná něco tam vymyslet, no ale... No tak každopádně to odkopu. Mhm. Odkopeme šutr. A ta podlaha, to bylo docela oříšek, co? No však. Ale, zajímavé to vyzerá. Tak. Já ti pomůžu s tím dřevem to vyplnit. Buňat. Barkrát jsem prokopal i tam, kam jsem nechtěl. Zajímavě. Počkej. No. Já vlastně ještě musím udělat potom jeden řádek glowstone, co? Takže já udělám ty glowstony teďka. To by mohly přijít. Počkej, jak to vypadá bez těch torčí to světlo tady? To je taká tma. Takže já se ještě vezmu glowstony. Tak to? Dva, pozri. Tři, počkej. Ten strop. Tady má víc, zkus to udělat celý a pak se nad tím můžeme zamyslet. Nebo ještě je spíš to nám to jde taky robit, počkat. To jo, to musíš dát nahoru ty točky, ne? A i ty pistony se vysunuly. Ale jedině potřebujeme vysunout. Počkat, nevím, co tam dám. Tak to glowstone. Vyjde to sem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, nevíde. Pokaž do ložnice. Pokaž do ložnice to musíme dát. Ty glowstony. Jo, počkej. To je kolik? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Čili... tady ty od toho sandstonu, ty tři neděli, že tam stejně potom přijdou ještě glowstony, nebo dáme nějaký jiný osvětlení. Jo. Pozri. Ale tak skoro to drevo. A tak to můžeme dát osvětlení do stěny například. Nebo no, jako tak do stropu. Uvidíme. Tak mám to ještě o jedno zvýšit? Nebo nechat tak už? Tak já bych to nechal v týhle, ty víš co, to nemusí být nějak vysoký. Mhm, tak myslím si... Pak ještě tak vysvětlíme to osvětlení. Počkej trošku. Jasně. To je takový děsně nízký tady, to světlo. No se mi to zdá. To se mi zdá. Ale děsně to přijde nízký, sakra. Snažná něm zabudovat do té stejné úrovně, co tam vypadalo blbě. To se na to nesedne, ne? Když bych dal takhle schod. Takhle. Počkejte. Jak by to vypadalo? Čili jsem přijde potom dřevo. A. To je lepší fakt takhle, to se nám nesedne. Do toho. A všechny to takový děsně nízký tady v tom, v té chodbě. A jen to tam přišlo, že je víc prostoru. Nevím proč, ale přišlo.
Ne, prostě tady to mám takový stísněný pocit, že jsem tady udělal něco blbě. A nevím co. Zatím už myslet, zkusit vymyslet tady to. Tak je tam, ty zase vymýšlíš. Kvart, co si potřebovat nebudu zatím. Ne, blbě. Jak se to dělá? Takhle. Ne. Tak to. To. Tak jsem tu, budeme muset asi končit. Jo. Tak počkej, jak zkusím ještě udělat tady to. Jo, musíš nějak akutně. No, aj hej. Tak jo, tak to ukončím. Máme natočené? Natočíno máme 25 minut teďka momentálně. Tak to bude kratší díl. Jo, on si myslím, že se nic nestane. Tady ještě to děláme, tady to je blbě. Tak se rozloučíme. Jasně. Máš to potom dokončit, tak. Tak já tohle však potom dodělám už za kamerou, tak jdem nahoru. Mhm. Aby tak stejneme to, že když mi to teraz dorobilo, nebo? Tak můžem, tak počkej, jak já jdu sem. Budeme asi tady, ne? Tě místnost vidět? Jsi tam dole. Co dáváš helmu? Tak já taky. Takže mi to nespadne na hlavu. Čiže já takovou udělám pohled do té chodby, aby to bylo vidět. Tak jo, lidi, my to pro dnešek ukončíme, doufám, že se vám tady ten trošku kratší díl líbil a já tady teda už jen strop tady ten kousíček dodělám teďka za kamerou a my se s váma loučíme a zase někdy ahoj. Čus.